Ani potom ještě jsem si nemyslela, že bych mohla napsat nějakou knihu. Tak napište knížku třeba o mlýnech. Nemůžeš s tím krtkem něco udělat? Mělo to úspěch, takže to byla potom ta inspirace zase k dalším knížkám. Zima je období, kdy já píšu. Pak jsou to teda ty pamětníci, protože tam potřebuju teda to jejich vyprávění, které to oživí tu knihu vždycky. Dámy a pánové, vítám vás v pořadu Strč hlavu do písku a naším dnešním hostem je spisovatelka paní Jaroslava Pixová. Paní Pixová, já vás vítám. Děkuju. Vy za sebou máte dlouhodobou praxi v regionálních redakcích. Kde se ve vás zrodila touha být tak úspěšnou a hlavně plodnou spisovatelkou? No, tak já musím říct, že jsem si nikdy nemyslela, že budu psát knížky. Ani to nebyly tedy moje ambice psát, jo. A ta cesta byla taková dlouhá a hodně pozvolná. A vlastně i k té práci té redaktorky, jo, taky to nebylo hned. A řekla bych, že jsem byla tak na to dostrkána postupně takovými možná osudovými cestičkami, než jsem se k tomu dostala. To je tak asi vždycky, co? No, asi tak. No a samozřejmě, že mi pomohla ta práce té redaktorky, kde jsem získala nějaké zkušenosti s tím psaním. No a potom také to, že mě zajímala historie. Jasně. Už předtím jsem vlastně chodila do archívu, takže jsem s tím taky měla nějakou zkušenost. No ale pak musel přijít ještě nějaký impuls, jo? Takové to pošťouchnutí, abych napsala tu knížku. Finální pošťouchnutí. Ano, protože ani potom ještě jsem si nemyslela, že bych mohla napsat nějakou knihu. No a tohleto pošťouchnutí přišlo právě od pana Jiřího Frelicha. Jasně. Archeologa Pražského muzea. Známý to člověk také. Ano, který mi řekl, no tak když píšete o těch mlýnech, tak napište knížku třeba o mlýnech na Blanici, to ještě nikdo nenapsal. Taková říčka malá, ejhle tolik mlejnů. Ano. Mlýnů nebo mlejnů? No tak lidově mlejnů, pochopitelně, jo. No. A takže to byl takový ten impuls, kdy teda jsem si v první chvíli řekla, ne, tak já přeci knížku napsat. No ale potom mi to samozřejmě vrtalo hlavou, tak jsem si říkala, no zkusím to, uvidím, jestli z toho něco vyjde, jestli to bude hodno knihy. No a pak z toho tedy vznikla nakonec trilogie. A ku podivu teda se i líbila, i se prodávala, četla se, jo, mělo to úspěch, takže to byla potom ta inspirace zase k dalším knížkám. Vy jste vlastně první knihu napsala v 50 letech a teď jich máte na kontě 15. Je možné, že kdybyste začala třeba jako 20-letá holka, že jich máte dnes třeba 70 těch knížek? No, tak nemyslím si, že by jich bylo 70, ale... Tak každém... 40, 50 třeba. V každém případě bych měla jednu velkou výhodu, kdybych začala takhle brzo, protože by žili ještě všichni ty pamětníci, kteří už dneska nežijí, jasně, bohužel. A já už sbírám jenom takové ty střípky, jo, protože v lepším případě mluvím s dětmi těch, dejme tomu, mlynářů, kteří teda opravdu ještě mleli, ale spíš už jsou to třeba vnuci. Takže už je to tak jako více zprostředkované. No. Jenže tu víte, ve 20 letech má člověk ještě jiné zájmy. Jiné zájmy. Hysterie ho ještě nebere. Jasně. Já bych se vás chtěl zeptat, jakým způsobem tedy scháníte ty materiály, podklady pro vaše knížky, když vlastně pamětníci vymírají, tak jak scháníte? No tak mám takové tři okruhy. Takže... Jednak používám i literaturu, samozřejmě, ale co se týče třeba těch mlýnů, tak to si musím jako vybádat všechno sama. Potom jsou to teda ty archivy. Tak dneska máme tu práci trošku zjednodušenou tím, že část těch archivních dokumentů už je zdigitalizovaná, čili můžu prohlížet i z domova. Sama z domova nemusíte se s nikým domlouvat. Tak, ale to jsou takhle třeba spíš ty matriky, kroniky, jo, třeba sčítání lidu, jo, ale jinak do těch archivů stejně musím, jo, za těmi ostatními dokumenty. Pak jsou to teda ty pamětníci, protože tam potřebuju teda to jejich vyprávění, které to oživí tu knihu vždycky.
No a také mají fotografie, někdy i nějaké dokumenty. A spíš tedy vzácně se stane, že mají i rodinnou kroniku. Jo? Aha, aha. A to už potom má člověk vyhráno, jo? Protože to už jsou takové ty autentické zážitky, už psané jako spousta let nazpátek. Vy jste mi říkala, že jste vlastně i na úplném začátku, ještě než jste začala psát knihy, vlastně jste tady mluvila o takovém tom šťouchanci, tak i jste dělala rodokmeny, jste vlastně jako sestavovala rodokmeny a to ve vás vzbudilo taky takovou tu vášeň pro tu badatelskou činnost, práci v té historii, je to tak? Jo, určitě, určitě, no, protože to, co já dělám, tak vlastně s těmi rodokmeny taky souvisí a já si vlastně o každém tom mlynáři nebo v tom mlýně sestavuji rodokmeny, jo, těch jasný. Mlynářů, abych to že nějak vlastně dala vůbec dohromady. Že vlastně na základě toho se dají dát dokupy ty příběhy. Jo, je to taková jako velmi piplavá práce s tím, že já probírám ty matriky stránku po stránce, knihu po knize, hledám tam ty mlynáře a sestavuju si z toho vlastně ty rodokmeny. No, vy jste kronikář v obci Putím, tam i žijete. Tam já se nebojím, že by něco nebylo v té kronice. Ale chtěl jsem se vás zeptat, v těch vašich mnoha knížkách, 15, je to strašně dát, strašně historie. Já se chci zeptat, jak na tom jsou v jižních Čechách jako jiné obce s kronikama. Chybí tam hodně stránek, nebo je to mají poctivě vedené? No, tak co se týče těch starých kronik, tak oni jsou teda buď uložené v archivu a ty jsou zdigitalizované. Jasně, to je ta lepší cesta pro vás. Jo, takže to je pro mě jako dobré, že jo? A pokud ji tam nenajdu, tak si třeba zavolám na obecní úřad, ano. Jestli náhodou není u nich uložená, jo? A jestli bych tam mohla třeba do ní nahlédnout, no. Ale jako stává se, že prostě kroniku nemají, buď z nějakého důvodu, buď se nepsala, anebo se třeba i ztratila. To se takhle klidně může stát. No. A to už se nedá nějak dohledat? Fyzicky ta knížka těžko asi. Fyzicky ne, když už je nějak ztracená, tak to je malá naděje, že by se ještě někde našla. A teď mě napadla další otázka. Kdy se tak začalo digitalizovat? V jaké době, v jakém roce? Odhadem. Takový boom digitalizace. Já nevím, jestli to může být třeba 6 let nazpátek. 6 let nazpátek. Nebo ještě o něco víc, ale ono to taky trvá nějakou dobu, že jo, než to všechno zpracujou. Vy jste mimo jiné napsala trilogii Na břehu Blanice, kde mapujete historii mlýnů. Napadne vás nějaký takovej příběh, který ve vás nejvíc zarezonoval? Napadá mě třeba, jak je film Habermanův mlýn, tak něco takového. Máte nějaký příběh? No, tak ono těch příběhů by se našlo asi víc, jo, protože tam jsou takové příběhy, které by vydali na román možná, jo, protože máte tam nějaké vzestupy, pády, tragické události, lásky. Politické změny samozřejmě. Takže to určitě. Ale já jsem ještě si říkala, že vždycky v pohádkách bývá mlýn, kde straší. Jo? A jestli pak najdu nějaký takový mlýn, kde by se dalo něco takového těžko uvěřitelného, jo? Něco zvláštního. No a podařilo se mi to zjistit teda pouze v jednom mlýně a to bylo právě na té Blanici. Strašilo tam? No takové opravdu. Vyzkoušela jste si to na vlastní kůži? Jak si zvláštně? Ne, na vlastní kůži ne. Ale ti majitelé ten mlýn koupili. Aha. Vlastně nebyli to starousedlíci. A oni říkali, že třeba z takovéto klepání, bouchání, kroky a podobně, jo, praskání, to jako považují, jako že to je normální v tom starém domě, kde ten materiál nějak pracuje. Jo. Ale že když se začalo šeřit, tak oni měli takový pocit, že musí odsaď vypadnout, že musí pryč, že tam jakoby nepatří, nebo že ten dům je nějakým způsobem nechce přijmout. Jo. Takže oni zamkli, odjeli na noc. Jo. Bydleli v Českých Budějovicích. Tohle byl mlýn ve Svíněticích teda. Svinětice za Vodňany. Bavorov, Svinětice. No, takže odjeli, zase se vrátili ráno. A jednou ta paní majitelka tam přespala se svojí kamarádkou. A ta kamarádka se v noci probudila
říkala potom, že pořád slyšela, jako když tam jezdí koňské potahy a něco vykládají, nějaké pytle s obilím nebo něco. Jo. Když se podívala ven, tak nic neviděla, ale zkrátka něco pořád slyšela. No a těm manželům se ještě staly dva takové zvláštní příhody. Jednak ten manžel sekal trávu na zahradě. Bylo kosou. To, no nevím, jestli kosou, možná spíš, zkrátka bylo to plné krtinců, jo. Takže mu to dalo zabrat a tak se tak jako obrátil k tomu domu a říkal, nemůžeš s tím krtkem něco udělat? No a zase zavřeli dům, dveře, okna, jo, všechno i nějaký zabezpečovací zařízení tam mají. Odjeli, přijeli ráno, otevřeli dveře do kuchyně a tam ležel mrtvej krtek. Jo, tak si říkají, no tak jakým způsobem se sem tady mohl dostat krtek? Fakt všechno zavřený. Navíc teda, že by krtkové jako lezli do kuchyně nebo do domu. No. A druhý příběh tedy se stal na Silvestra, protože oni tam mají turbínu, která je v provozu, tak ji jeli zkontrolovat. No a tak když odjížděli, tak zase ten manžel se obrátil k tomu domu a říkal, tak mlejne, tak abys nám přinesl taky štěstí a tak. Jo. No a přijeli zase druhý den nebo pár dní na to, otevřeli mlýnici a v té mlýnice, uprostřed mlýnice, bylo obrovské lejno, jo, z nějakého velkého zvířete to muselo být, jako, že minimálně doga, jo, ale že teda jako nechápu, jak by se tam mohla dostat. No. Takže takovýmhle způsobem, jakože ten dům s nima tak nějak komunikuje. Oni teda mimo jiné tam mají ještě nějaké pokoje, které pronajímají třeba v létě. Ale říkala ta paní, že to většinou ubytování ten, s příběhem. Jo, že to ubytování bývá většinou na ten týden, jo. A že většinou ty lidi tam ani ten týden nevydrží. Tak můžeme to vyzkoušet. No. Můžeme to vyzkoušet, tak děkujem za tip. Já bych se vás chtěl zeptat, jaká knížka vám dala nejvíce zabrat a jaká se naopak psala sama, nebo napsala sama? No tak já myslím, že ty knížky asi všechny dají tak nějak stejně práce. Někdy se zdá, jako že to bude těžký, že nevím, jak ty informace všechny dám dohromady, ale ono to potom vždycky nějak jde. Já si myslím, že mi odpovíte, že ta, co je tlustá, tak dá víc zabrat a ta, co je tenká, tak dá... Tak. Jako v podstatě knížka Paměti mlynáře, kdy jsem vlastně v podstatě přepisovala a jenom upravovala paměti pana Knotka, který se narodil už v roce 1902. Čili jsou to takové jako opravdu jako cenné vzpomínky, hezké vypravování a jako čtivé a je to i do opísku teda hodně, tak to bylo nejsnažší pochopitelně. Ale nebo potom třeba ta knížka Tam, kde zpívala řeka, která vlastně vypráví jenom o úseku těch 3 kilometrů, tady kousek za Pískem, Cajska, Smeti, Prah, že jo. A navíc jako to je rodiště mojí maminky, která to tam měla ráda, vyprávěla a takhle. Tak to byl takový jakoby bombonek, jo, a taková, měla to být i taková vzpomínková knížka pro ty, kteří mají tyhle ty místa rádi a mají k ním vztah prostě nějaký. Můžete své knihy vyjmenovat takhle jenom jednu za druhou, vzpomenete si, no tak, jak šli za sebou? Je to ta trilogie, teda Na břehu Blanice, potom to byla Stará Otava mezi Strakonicemi a Pískem, to jsem psala teda s panem Frelichem. Ano. Mlýny na Zlatém potoce, což je nejdelší přítok Blanice. Potom jsou tam dvě knížky o Písku, a to je Portič a Pražské předměstí. Ty máme obě dvě. A jak se žilo v Písku u svatého Václava. Potom je teda tam, kde zpívala řeka, aneb čarovná léta kolem Smeti prachu. Pak jsou tam 3 díly zámečků a tvrzí jižních Čech, aneb jak se na nich žije dnes, protože tam je spíš jakoby zmapováno tu 20. století už až do současnosti. A potom je tam Za osudy klapajících perliček, to je výběr takových 16 zajímavých mlýnů. Jihoslovický třeba, to je skanzen, že? A poslední vlastně byla, nebo předposlední, Mlýny na Závěšínském potoce. Tak, a ty Paměti mlynáře teda paměti taky mlynáře. Ještě. Já se chci zeptat, na jaké děláte nyní knížce? A
určitě vím, že děláte. No tak zima je období, kdy já píšu. To je nejlepší na to období. Kor v dnešní době. A zvláště mám úžasný klid teďko na práci. Takže teďkon píšu o Vltavě. Zase o Vltavě. Pro změnu o Vltavě. Předtím jsem psala vlastně o té Otavě. Tu knížku jsem vlastně ještě nezmínila, to byla ta zpívající řeka od smeti prachu Pozvíkov. Tak ta vlastně pojednávala o té zatopené části Otavy pod Orlickou přehradou. A teďkon teda to bude Vltava, také zatopená Orlickou přehradou. A ta voda vlastně sahala k Týnu, takže to bude od Týna po Zvíkov. Ale myslím, že teda nakonec toho možná budou i knihy dvě, protože je tam to poměrně dlouhý úsek, je tam spousta těch objektů, chaloupek a hospůdek a mlýnů a Týn tam je taky o čem psát. No tak to se budeme těšit na tuto knihu a já na vás mám poslední otázku. Je něco, před čím strkáte hlavu do písku? Našlo by se něco? No, já doufám teda, že ne. Že snad nestrkám před ničím hlavu do písku. Ono většinou ty věci stejně člověka dostihnou dřív nebo později. Já vám děkuji za milé povídání. Taky děkuji. Naším dnešním hostem byla spisovatelka Jaroslava Pixová.